Na Honzo z budoucnosti, tady Honza ze současnosti. Dneska máme úterý 1. prosince 15 hodin a 16 minut. A já jsem si tady pro tebe připravil otázky, které samozřejmě nejsou v těchhle papírech, protože kdo dneska používá papíry, že jo? Připravil jsem si pro tebe několik otázek, na který doufám, že uh, odpovíš. Pojďme rovnou na otázku první. Už ti rostou opravdu vousy, nebo, nebo furt jenom tohle z toho chmíří, který prostě ty ne a ne schodit, jo? Já vím, že bych to měl schodit, Honzo. Brzo to udělám, slibuju. V moment, kdy reaguješ na tohle video, je rok 2025 a mě zajímá, co pandemie, korona, uh, říká ti to ještě něco, nebo jsi momentálně v 55. vlně, protože to vláda nezvládá, což mě přivádí k otázce, kdo je momentálně v čele vlády, je to je to někdo skvělej, nebo někdo třeba, koho už známe z minulosti, jo, jak to tam teďka chodí. Další věc, která mě zajímá, je maturita, protože v moment, kdy ty sleduješ tohle video, už máš několik let byl maturováno. Možná seš na vý... ne, nejseš na vejšce, je mi to úplně jasný, ty nechceš totiž na vejšku, ty seš totiž strašně chytrej a dáváš se na cestu YouTube a sociálních sítí. Možná seš v roce 2025 moudřejší a třeba ses jako dal víc na to studium, ale je to silně nepravděpodobný, takže jak se ti vlastně vůbec daří, jako máš třeba střechu nad hlavou nebo tak? Zároveň ve chvíli, kdy uh, já točím tohle video, tak uh, se prosím pěkně rozvolňují všechny možné opatření po téhle té druhé vlně. A to znamená, že se brzo budu chystat do autoškoly. Tak co, zvládl si na první pokus stejně jako tu maturitu, ty študáku? <laughs> nebo si to totálně zkazila, do dneška nic nemáš? Pověz mi, jaký auto máš teďka před barákem zaparkovaný. To mě, to mě fakt jako upřímně zajímá. Um, když říkám před barákem, kde teďka vůbec vlastně bydlíš, jako? protože v tuhle chvíli uh, jsi spořídil svůj první byt, nebo pořídil, pronajmul, jo, zase tak daleko nejsme. Máš takový svoje první, dá se říct, uh, skutečný studio, ale ten celý byt je ve velikosti asi tak tvýho jako dětskýho pokojičku, takže máš třeba už svůj vlastní obejvák a takovýhle. <laughs> Další věc. Co technologie? Kam to všechno spěje? Já tady momentálně mám iPhone 11 Pro, což je dá se říct v tuhle chvíli ještě asi pořád jeden jako z nejlepších telefonů, co jsou na trhu. Tak jaké je iPhone 54 um, X Pro Max uh, Ultra Mega Giga 8TB uložiště kam, kam, to vůbec jako spěje? Co ty, co ty, jako světové značky? Um, je tady nějaký nový třeba výrobce telefonů, který býtnul Apple? Je tady nějaký nový výrobce telefonů s novým operačním systémem, který fakt jako přebírá svět? A nebo se tady prostě pořád pere ten iOS s tím Androidem a je to dá se říct jako nekončící válka? Co třeba nějaký nejnovější technologický věci, který fakt jako hnuli se světem? Je tady prostě něco nového? Připadá ti tahle současná sestava z roku 2020 jako totálně špatná, že bys na tom nerozjel žádný hry. A nebo jsi ten progres zpomalil a nejde to tak moc předu, jako třeba za posledních pět let v mojí době? Další věc, na kterou se trošku bojím zeptat... Um, nemáš děti, že ne? Jako, děcka, jestli na to koukáte se mnou s vaším tátou, hrozně moc vás, by, ne, to, by, to, by, to byste ještě, to byste byli hodně malí. Děcka, pokud na tohle fakt koukáte, tak já vás hrozně miluju. Myslím si, že ve svých 22 bych na to byl ještě pořád moc mladý, ale Pozor, člověk nikdy neví, kam ho život zanese, že jo? Honzo, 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 co ten YouTube? Už máš milion odběratelů, seš králem českého internetu a nebo si totálně upadl v zapomnění a tohle video se na tvém kanále objevuje po třech rocích neaktivity jenom tak, aby se neřeklo, protože si to před těma pěti rokama slíbil. Hm? V současné chvíli máš totiž přesně 194 tisíc obyvatelů. Je YouTube pořád ta největší platforma na sledování videí? Já si upřímně myslím, že jo. YouTube je tady v tuhle chvíli, pokud se nemailem, uh, něco přes 15 let. Ale jako dá se říct, že tady nikdy nebyla nějaká velká konkurence. To mě přivádí k další otázce. Co sociální sítě? A moje nejoblíbenější sociální síť uh, je v tuhle chvíli asi Instagram, uh, kde mám 65 tisíc followerů. Přesně. Tak uh, mě zajímá, kolik followerů máš teďka, případně, jestli seš vůbec ještě aktivní na Instagramu, případně, jestli vůbec ještě Instagram existuje, jakože bude existovat, ale zajímá mě, jestli třeba u těch mladých nezanikl stejně tak jako v tuhle tu chvíli Facebook jestli třeba TikTok fakt jako převzal ten svět, nebo je TikTok uh, zabanovaný po celém světě a už se na ně nikdo nespomene. Stejně jako dneska třeba na Vine, jak to jako vůbec je s těma sociálníma sítěma, to je třeba taky hrozně zajímavá věc, protože ten svět de fakt hrozně rychle kupředu. A to se člověk kolikrát nestačí divit. Zpátky ještě k tvýmu YouTube, co Supercell hry? Hraješ ještě v Roll Stars, zapneš v občas Clash Royale nebo Clash of Clans a funguje vůbec ty hry ještě, mají ještě vůbec zapnutý servery a případně Supercell jakožto developer je ještě pořád jeden z těch nejlepších, co se týče těch mobilních titulů. Kolik mají her a třeba mi ještě řekni, jak si jako takhle vzpomínáš na ty časy, kdy si aktivně točil Clash Royale a Roll Stars? Um, možná totiž nějakou další super hru, možná se zvod tohohle typu kontentu už jako úplně odpojil a teďka děláš něco jiného, třeba vůbec už neděláš YouTube, třeba se s tím králem YouTube. Fakt nejsem schopný to teďka vůbec posoudit. Pověz mi ještě. Hm? Dobrý, máš se dobře. Co tahle jediná živá kytka, kterou uh, máš, o kterou se kdy v životě staral, je už dávno mrtvá, co? Já si myslím, že týden po dotočení tohle z toho videa už nebudeme mezi živými, upřímně. No a co to jinak? Uh, jsi v životě šťastný? Už jsi si zašel na tu laserovou operaci očí a nebo se pořád přemlouváš, že ti tyhle ty brýle sluší a že je to vlastně docela v pohodě? Jaký hry se teďka vůbec hrajou? Třeba v tuhle chvíli se šíleně do módy vrátil Minecraft. Jako po tom, co byl vlastně pár let v zapomnění, tak uh, úplně postal z mrtvých a vrátil se do módy. Ale to si myslím, že je tak jenom chvilková záležitost, tak to mě, to mě schválně zajímá. A poslední taková dost upřímná, možná i osobní otázka, co je tvůj největší úspěch v životě? V současné chvíli bych za něco takového asi považoval právě ten YouTube, protože to je něco, co dělám už strašně moc let a šíleně moc si vážím toho, co jsem tady vybudoval. Um, tak mě schválně zajímá, co to bude za pět let, jako jak moc se změnily tvoje priority a tvoje hodnoty a jak seš na tom prostě mentálně, to by mě fakt hrozně zajímalo. Dobrý Honzo, tohle to je ode mě všechno. A já se hrozně těším na tvý odpovědi. Doufám, že na tohle video nezapomenu, nebo že ho nějakým způsobem nestratím, nesmažu. A bude mě to všechno. <laughs> tohle bylo hustý. Čau.